lotosový květ a loďka. Výchozí pozice je na zemi v sedu. Nohy dáme od sebe. Chodidla jsou vnější stranou položená na podlaze a směřují směrem ven, patami k sobě. Záda máme rovné a hodiny otevřený. A rukama držíme kotníky. Zhluboka se nadechneme a s výdechem provlečeme levou ruku pod levým stehnem. Dlaň levé ruky půjde na zem a na nádech pravá paže půjde nahoru, otevřeme hrudník a dýcháme úžají dechem, zůstaneme tady. Cítíme, jak se nám protahují prsní svaly, zároveň uvolňujeme třísla. Snažíme se, aby ruce tvořily jednu přímku, hluboký nádech a výdech, nádech a výdech, nádech a výdech a naposledy nádech a výdech. Dáme pravou ruku dolů, uvolníme a zpátky uchopíme rukama kotníky. A zase se zhluboka nadechneme a s výdechem provlečeme tentokrát pravou ruku pod pravým stehnem, dlaň pravé ruky půjde na podlahu. Na nádech levá paže nahoru, otevřený hrudník a dýcháme ruce v jedné přímce. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Otevíráme hrudník. Nádech a výdech. Ramena jdou pod uší. Nádech a výdech. Nádech a výdech a naposledy nádech a výdech. Uvolníme, dáme ruku dolů a opět uchopíme oběma rukama kotníky. Sedíme rovně. Na nádech provlečeme levou paži pod levým stehnem a s výdechem pravá paže půjde za záda, ohneme ji v lokti, ohneme levou paži a levou dlaní uchopíme zápěstí pravé ruky. Na nádech zatáhneme levou rukou za pravé zápěstí, otevřeme hrudník a vytočíme trup doprava. Díváme se za pravé rameno a dýchejte nádech a výdech. Obě jíždy jsou na zemi. Nádech a výdech. Pokud nedosáhnete na zápěstí, vemte si pásek. Snažte se najít prostor v levém boku, tak jako v meditaci hledáme prostor mezi myšlenkami, tak zase v asánách hledáme prostor, kam můžeme ještě jít s tělem, do těch neprobádaných míst. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Otevřete hrudník. Nádech a výdech. Uvolníme se pětí. Na nádech půjde levá ruka dolů a pravá paže nahoru, otevřeme a s výdechem ruce dáme zpátky na kotníky a teď to samé na druhou stranu. Na nádech provlečeme pravou paži pod pravou nohu a levou paži nahoru a s výdechem pokrčíme levou paži za záda a pravou rukou najdeme zápěstí levé ruky. Na nádech zatáhneme za levé zápěstí, dlaň půjde levá dolů do země a narovnáme paži. Dýchejte a zase otevírejte hrudník doleva. Snažte se narovnat trup tak, aby se pravý bok nehrutil do té pravé strany. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Uvolníme se pěti
A na nádech pravá paže půjde na podlahu, levá paže rovně nahoru. A s výdechem zase obě ruce na kotníky. S dalším nádechem odlepíme chodidla od podlahy. Přeneseme váhu trošku dozadu. Výdech, propleteme paže pod lítky, pravé pod pravé a naopak levé pod levé. Na nádech spojíme ukazováček a palec rukou, ostatní prsty jdou daleko od těchto dvou. Opět k sobě. Holeně dáme trošičku výš, otevřený hrudník a držíme. Nádech a výdech, nepadáme. Snažíme se balancovat na sedacích kostech, najít rovnováhu a přesný poměr a nakonec se v tom uhnízdit. To je cílem celé jógy. Nádech a výdech, nádech a výdech, hluboký nádech a výdech, ramena od uší, nádech a výdech. Vytáhneme paže spod lítek a uchopíme ukazováčkem a prostředníčkem palce nohou a na nádech už potom narovnáme nohy do stran a tady držíme a balancujeme. Nádech a výdech, otevíráme hrudník, snažíme se nohy přitáhnout co nejblíže k sobě, pozice vykvetlého lotosu, nádech a výdech, nádech a výdech a naposledy nádech a výdech. A teď se nadechneme a s výdechem spojíme nohy před sebou do navásány, pozice loďky a držíme. Nádech a výdech. Nádech a výdech, zatáhněte bříško, otevřete hrudník. Nádech a výdech. A naposledy nádech a výdech. S dalším nádechem už pokrčíme kolena. S výdechem dáme paže pod stehna a uchopíme opačně lokty. Na nádech se napřímíme a s výdechem začneme propínat nohy dopředu. Chodidla mohou být ohnutá do špičky anebo prohnutá do elka. Snažíme se mít otevřený hrudník, ramena jdou od uší, díváme se nahoru, nádech a výdech. Zase balancujeme. Nádech a výdech, nádech a výdech. Na nádech pokrčíme kolena, výdech paže dopředu vedle nohou, dlaně vzhůru a držíme. Kdo chce, začne natahovat nohy a přežovat se dozadu, ovšem ne za cenu kulatých zad, rovný trup, otevřený hrudník, ramena zase od uší a díváme se nahoru. Posilujeme břišní svaly, udělejte si jakoukoliv variaci, která vám vyhovuje. Můžete pokrčit kolena a jít nahoru a zase natáhnout nohy a dolů a nahoru a dolů, a nebo je můžete držet. Nádech a výdech. A naposledy se nadechneme a s výdechem povolíme a lehneme si na podlahu.